Zdravím všichni mé diváky a v tomto videu si otestujeme čínskou nabíječku Ugreen. A hlavním cílem tohoto videa je otestovat, jestli když na AliExpressu připlatíme, to znamená, že jsem zaplatil přibližně 111 Kč za tuto nabíječku, tak jestli dostaneme vyšší kvalitu než u nabíječek za dolar. Samozřejmě tato nabíječka nemá žádné oficiální bezpečnostní certifikáty a já bych rád ověřil, jak je zatížitelná, jaké je případné zvolnění výstupního napětí a také bych rád ověřil její průrazový test. Opět se nebude jednat o zkoušku nějakými certifikovanými přístroji a jediné, o co mě jde, tak jestli v normálním uživatelském zatížení je tato nabíječka odolná a bezpečná. Takže jdeme se podívat dovnitř. Už vidíme, že samotné balení je od značky Ugreen, že je takto zelené. Tady je nějaké logo a tady je QR kód. A podle hmatu tam bude krabička a nějaký návod. Tady máme nějaký suchý zip značky Ugreen, to si myslím, že na nějaké svázání kabelu. To si myslím, že bude nějaký dárek od Číňana. A tady pak máme letáček. Není to přímo návod, je to nějaká reklama, co ještě Ugreen vyrábí, to vypadá. Tak to na první ohledání. Thank you for your purchase. A tady je pak samotná krabička s nabíječkou. Tato nabíječka by měla mít ochranu proti přetížení a pak by měla mít ochranu proti přehřátí, což tady ukazují tyto nálepky. Tak to si samozřejmě vyzkoušíme. Tady pak vidíme, že napájecí napětí je tradičních 100 až 240 V při 50 až 60 Hz a výstupní je pak samozřejmě 5 V do USB a proud 2,1 A. Tak tady už je samotná nabíječka. Má tady jeden USB port a je to klasické pomalé nabíjení. Pomalé nabíjení jsem volil, protože rychle neumím otestovat, že tam je nějaká datová komunikace. A tak si ukážem, jak bude fungovat takto. Já tady mám opět svoji tradiční testovací sestavu, což znamená, že na začátku mám omezovač proudu s touto žárovkou, dále zde mám oddělovací transformátor a v jeho výstupu 230 V je testovaná nabíječka. Tady je pak USB kabelem připojená do zátěže a na výstup zátěže je taky připojený osciloskop, aby jsme viděli zvolnění napětí. Takže zapneme si napájení. A vidíme, že napětí je 5 V. Teď si zapneme zátěž a podíváme se na zvlnění této nabíječky při zatížení. Takže jdeme zvyšovat proud, je tady teďka 5,13 V a proud je 20 mA. Teď je 1 A. Vidíme, že napětí je velmi stabilní a není jak zvolněné. Tak jdeme přidávat dál, nabíječka by měla zvládnout 2,1 A. Teďka pracuje přesně na 2 A, napětí pořád není zvolněné. Přibližně 2,2 A nabíječka spadla, takže má nějaké ochrany. Tak jak výrobce říkal, je dimenzovaná na proud 2,1 A a při proudu 2,2 A už ochrana spadne. Protože jste mě říkali, abych nabíječky zkoušela i na 120 V, tak si vyzkoušíme i na snížené napětí. Protože by to měl být univerzální spínaný zdroj, který měl pracovat s oběma těmito napětími. Protože asi s ním budete cestovat, a tak si ji zapojíme do 120 V a zkusíme si ji zatížit znovu. Takže jdeme na to. Jedna celá tři ampér, 2,04 ampér a vidíme, že nabíječce to absolutně nedělá problém. Efektivní hodnota napětí je 5,12 V podle osciloskopu a pořád žádné větší zvlnění. Zkusíme ještě ochranu. Teďka mám 2,1 ampér, 2,19 ampér. A na 2,2 A opět nabíječka spadla. Takže můžeme vidět, že nabíječka se chová stejně, bez ohledu na to, jestli je na ní zapojeno 120 V nebo 230 V. Protože předpokládám, že většina mých diváků jsou Evropané a mají napětí 230 V, tak si nabíječku opět přepojíme a zkusíme si ji zatížit na 15 minut. Takže tady mám takto napětí, to kolísá kvůli měřáku a ne kvůli nabíječce. Pak tady mám proud a tady pak mám čas v tomto rožku.
Takže zapínám zátěž. A vyzkoušíme si nabíječku na 2,02 A. Minutách jsem zátěž vypnul a vidíme, že nabíječka přežila, že napětí pořád drží. Nabíječku jsem vytáhl z zásuvky a je značně teplá, nicméně na základě mého subjektivního pocitu pořád ještě není tak rozpálená jako ta, kterou jsem testoval jako první. Teďka přejdeme k mému tradičnímu testu, který je poměrně kontroverzní a v komentářích mě často vyčítáte, že ho provádím na nízkém napětí a ještě k tomu na střídavém. Takže je to opravdu orientační test a tady jsem si vyrobil takový nový zlepšovák. A ten se stává ze dvou antiparalelně zapojených ledek a ty jsou paralelně spojené se 100 ohmovým odporem. To znamená, že když tady poteče proud větší než 30 mA, což je proud, při kterém vybavují fíčka, tak se tyto ledky rozsvítí a my budeme vidět, že se nabíječka prorazila a tady, že může dojít k nějaké nebezpečné situaci. Takže zapneme zdroj a zapneme časovač. Tak test napětí 230 V nabíječka přežila a teďka si už tradičně vyzkoušíme ještě 370 V. Tak jdeme na to. A teďka, když zasnu, tak opět žádný ledky nesvítí, takže tady k žádnému průrazu nedochází. Já to tady chvilku nechám na testu během toho, co vysvětlím, jak vzniká přepětí a proč to testuju právě na 370 V. Ten hlavní důvod je samozřejmě, že mám takový transformátor a že tohle je pro mě snadno dosažitelné napětí. Každopádně, když si uvědomíme, jak vzniká přepětí v domě, tak to bude nějaké podobné napětí ve výsledku. Takže teďka si vysvětlíme vznik přepětí v domovních instalacích. Mám tady takto svoje zařízení s ledkama a nabíječka je teďka připojená na 370 V, aby jsme i během vysvětlování viděli, když se ledky rozsvítí. Takže představme si, že máme nějakou starou TNC instalaci, nedej bože v hliníku, a tam je sjednocený střední vodič s ochranným vodičem. Tak jak to máme tady. No to, k čemu tam může dojít, tak je, že se tento vodič přeruší a v tom okamžiku, když máme například mezi první fází a nulákem nějaký přímotop po příkonu 2 kW a mezi druhou fází a nulákem tuto nabíječku, jak jsou samozřejmě instalace v bytě nějak rozfázované, tak potom v podstatě, když tady přijdeme o tento vodič, tak máme tyto dvě zařízení v sérii. A podle ohmového zákona, když máme takto malý odpor versus velký odpor, tak tady samozřejmě bude mnohem vyšší napětí na té nabíječce. A bude tam přibližně 400 V. Je nám jasné, že nabíječka nepřežije. Každopádně o co jde, tak je, že zemní cyklový zásuvce bude v podstatě připojený na fázi a tím pádem tam vznikne rozdíl mezi vstupem nabíječky a výstupem těch 400 V. Takže z tohoto důvodu by nabíječka měla přežít i toto napětí, což právě testuju teďka tímto zařízením. A během vysvětlování k ničemu nedošlo, takže já teďka můžu zařízení vypnout. Jak už říkal někdo v komentářích, nabíječka by podle předpisu měla vydržet 4 kV. Každopádně tady máme dvě reálné situace, to znamená napětí 230 V a pak přepětí 400 V. A oběma těmato situace má nabíječka prošla, takže jako orientační test pro běžného uživatele si myslím, že je bezpečná. Nabíječku jsem rozebral a připadá mi na velmi podobné úrovni jako značkové nabíječky, které jsem rozebíral v minulém videu koupené v Česku. Hnedka na vstupu můžeme vidět omezovací odpor, který jednak omezí proudový náraz při startu, a jednak taky by měl přehořet v případě zkratu nebo nějakého přetížení. Dále tady pak vidíme nízkoimpedanční kondenzátor, tak tu se zlatým mínusem myslím si, že to bude značka Hitano, a tady pak tyto modré elektrolytické kondenzátory. Podle toho, co na nich píšou, tak jsou certifikované na 105 stupňů Celsia a tím pádem by jim nemusela vadit ani vyšší teplota v blízkosti trafa. Tady pak mezi primárem a sekundárem je modrý kondenzátor CY, což je správné a což je to, co mě chybělo v ostatních zdrojích. Když si nabíječku otočíme, tak tady můžeme vidět SMD integrovaný obvod, který nabíječku řídí a dále pak můstkové usměrnění. Mezi vstupem a výstupem je pak kousek takového tlustého plastu,
který zajišťuje galvanické oddělení i při zachování malých rozměrů, aby jsme nemuseli mít půl centimetrovou mezeru. Tady pak můžeme vidět nějaký snub network, který má za úkol chránit tento spínací obvod před napětím špičkami vzniklými v trafu. Když se vrátím zpátky nahoru, tak tady je pak tlumivka, která má za úkol omezit vysokofrekvenční rušení, které by mohlo jít ze zdroje zpátky do sítě. Schéma zapojení překreslovat nebudu, každopádně bude poměrně jednoduché, tady na vstupu je takto pouze integrovaný obvod, který zajišťuje všechno a pár pasivních součástek okolo. Na výstupu je pak nějaký další integrovaný obvod a SMD dvojitá dioda. Takže to by bylo ode mě všechno, já doufám, že se vám video líbilo a mohli jste vidět, že když zaplatíte stejně co za nabíječku v Česku, tak můžete dostat stejnou kvalitu, každopádně proč už si ji potom nekoupit u nás.